dostavili na mnou organizovanou prvomájovou výšku. Ano. A teď jako bych dovolil si představit můj koncept. Ano. Z místa srazu 2 vyjíždí skupina postkomunistických Čechoslováků. Během cesty začínáme odhazovat. Během cesty odhazujeme předsudky, komplexy, transparenty Lenina, okovy. Pomalu začínáme vytahovat vlaječky, spodré vlaječky se žlutými hvězdičkami. A do cíle této trasy přijíždí skupina emancipovaných, sebevědomých Evropanů. Českou komunistickou minulostí. Ať je Balusek, ať s Baluskem na věčné čas. Dobře, jak zůstaneme radši těmi malými. Jedeme teďka asi 2,5 kilometru po cestě, kde jezdí auta. Tak dávejte bacha, jo? Jezdíte napravo. To je jediná cesta, kde jezdí auta.